on to akrát tak nemůže. On se musí všichni zabít. To je co udělal? No. Jdeme do baráku, to jistotu. No. Já jsem šla na les. A to je jedno, To je, že jenom tě slyšíme. A to tě nezabije. Já jsem možná do piona. Ne, to je jenom, že tě jako víc slyšíme. Tak teďka budu já, jo? Mám to. Jo, takže teď. A potom ty. Ne, já nemůžu, mě se to třeba telefon. Ježiši. Já nemůžu. Já budu furt třeba. Já si točím. Tak jo, já jdu, vy teďka nesmíte na mě čumět a vlastně vy vždycky řeknete. Na tebe může, ale teďka nemůžu. Jo. Takže já se nemůžu schovat, tak je budu zavíjat, ale je to docela super v tom, že to schovám za velmi dobré místo. Můžu tu? Jo, tohle je dobrý místo. Ale můžeš vědět, kdy tam stojíš a on tě může furt ještě oživit. Jo? Kde jsi umřel? Tam u toho stromu. No a to tady jako mám dělat? Já nemůžu Jo, trefil ho. Tebe pověsíme. A ty musíš někde zaletět, ty půjdeš pryč. Nekoukej se na mě, nemůžu se na sebe. Jo, ale to on netlačí úplně pořád. Nekoukej se na mě. Tak jo. Co se jmenuje osvobodit? Sakra. Ty svině, pojď. Hej, to nemůžeš! Zůstáváš na místě! Zemřel! Stala si na moře! Stojíš na místě! A pomaličku se pohybuješ! A tě chytnou, tak jsi tu zavěšený. Ty musíš stát! Oj, ty nezabil! To když mi do toho bída sundadlo! To je ten hard, to je ten bidailing! Tak, to je k ničemu. Teď tomuhle to trochu... Jemu to trochu přivážíme, ať to má delší. Že musí ho dohodit aj to. A když ho mi taky pokoušel, ale teď už ne. Abych já ani nemohl. Tak já musím odejít. Třeba.
gliděla, česká město, šest mňaukys, kys. A tady se nezabije, tak skončíme hru. Tak jo, dus lidi. Hexagon je zde. Čau.